rád, že jsme se domluvili, že už se tady bych chtěl víc usadit. Už to není takový to, že furt po roce neví člověk, jestli tady zase bude nebo nebude, že prostě jsme se domluvili na ty 3 roky a mám tady tu jistotu toho, že nebudu vymýšlet nic a budu se soustředit vyloženě na tenhle klub. Na začátku přípravy jsme zaměřený na to, aby jsme hodně zmobilizovali to tělo, aby jsme připravili to tělo na nějakou zátěž, to znamená, aby ty kluci si zase zvykli na to, že něco dělají. Samozřejmě se nikdo z kluku netěší, každý se spíš těší na let, než na tu letní přípravu, ale všichni to bereme jako takové nutné zlo, že musíme z něčeho potom v té sezóně čerpat, takže musíme něco naběhat, naposovat, ať potom v sezóně máme sílu. Testujeme na mobilitu, to znamená potřebujeme vědět, v jakých částech jsou zkrácení, taky jestli mají nějakou rychlost a taky samozřejmě, jestli mají nějakou sílu. Hráči mají největší problém asi s tím, že musí znova začít běhat, protože na to nejsou zvyklí, takže jim občas dělá problém s tím, že bolí o kostice, holeně. Musím říct, zatím nechci to zakřiknout, že to nevypadá vůbec špatně.